Salim, Salime, tak je to tam, nervy teda asi všechny, všichni diváci tady, jo, to prožívali, protože jsme vedli 2-0, přišli jsme o to vedení a pak jsme to horko těžko teda v závěru ještě doháněli. Takže tvoje pocity? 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 To jsou takový pocity z maru, kdy seš normálně jak na houpačce, protože hraješ výborně, máš to utkání plně pod kontrolou, prakticky to má jenom dohrát, jo. No, my to nedohrajeme. My prostě děláme všechno naopak, než si řekneme v šatně a pak samozřejmě jsme de facto to utkání mohli ještě prohrát, protože tam soupeř za stavu 2-2, tam ještě měl vlastně dvě takové pološance. No, tak takový to štěstí, co nám chybělo v těch minulých utkáních, v tom konci teda, tak dneska se k nám přiklonilo, ale musím říct, že ten fotbal by byl fakt hodně nespravedlivý, protože to utkání bylo úplně jednoznačný. V 15. minutě vedeš 2-0 a ty gólové šance, co jsme měli, tak to volali, to se nejde ani nedat některé věci, ale prostě my prostě jsme v nějaký takový situaci, kdy mi připadá, že snad ani nechceme vyhrát, my se bojíme vyhrát, prostě nevím. No, tak já jen spokojenost jenom 3 body. No, to je asi všechno. Ale velká spokojenost se 3 bodů. No, tak za 3 body, tak nás to nechává v naději. No. Samozřejmě jaro je před náma, je spousta práce, ale jako říkám, no, to je prostě o tréninku, o práci, o spoustě dřiny. No. To je prostě, že bez toho trénování, bez toho, že někdo tomu dá něco navíc, než že si to jenom tady nějak odkroutí, no, tak pak budeme prožívat takovýhle infarty celý jaro, bylo by to škoda, no, tak uvidíme. No. Ještě zpět k dnešnímu zápasu, jak hodně nás pozlobil Jirka Steiner, který nastoupil za Chrastavu? Tak Jirka Steiner, to prostě, já nevím, tak spousta hráčů i dneska v první a druhé lize, z takové kluku, jako je Jirka Steiner, nebo u nás Jirka Švárc, i Pišta, tak by se měli vzít příklad, měli jakoby něco, prostě to je prostě nádhera, to prostě koukat na jeho práci s míčem, pohyb, tolika letech, to prostě, a on se na tom terénu, na těžkém terénu pohybuje nejlíp ze všech, a to prostě nerozumím, proč mladí frajeři s ním nejsou schopní držet krok, jako za mě je to pan fotbalista, dneska to jenom dokázal, klobouk dolů. Trenér Petřík říkal, že Kopanina první půli přečila jasně jeho tým a to, co jí zdobilo, ten důraz, nakonec prokázala i v závěru při té vítězní brance. Potvrdíš jeho slova? No, myslím, že to trenér je natolik zkušený určitě, protože to odhadl to přesně, tak to bylo prostě. To je prostě, my jsme přečili první poločas, no, a pak jsme měli tu pasáž, kdy přečili oni nás a my tím důrazem, hlavně Martin Čiák, ten jo, proslulej důraz na zaplať pámu, že to dneska tam dotáhnul, no tak jako díky jemu vlastně tam v zásadě jsou dneska ty 3 body. No. Nejenom jemu, tak jako dřeli všichni, no samozřejmě, ale on prokazuje tu sílu, která v něm je, on prostě je dobře na tom kondičně a to potřebuje, takhle by to měl být celý tým připravený, jako je Martin, hlavně silově. 15 bodů. Je to dobrý základ, nebo jaký je to základ pro jaro, aby jsme se zachránili? No, tak není to úplně beznadějný, ale není to úplně na to, že bychom se tady měli objímat a plácat, jako, že to je super. No. Tak je to málo, že, samozřejmě. Jako, já myslím, že dobrý základ na jaro by byl nějakých 23 bodů. Jo. To je dobrý základ na jaro. Tohle je prostě holej boj o přežití, ale tak je to hratelný. No. Tak je to jenom nás. A vidíme, co zima, no. Tak když budou kluci trénovat, budou makat a budou se hrát trošku jiným stylem, než se hrála jako nějaká ta pasáž ve druhém poločase, tak to máme ve svých rukách, no, ale samozřejmě záleží jenom na hráčích, no. My jsme nějak připravení, ale tak nebo to, jestli ty hráči budou chtít se o to porvat. Salime, děkujem, konec dobrý, všechno dobré, vyporazili jsme posledním zápasem Chrastavu a já věřím, že nás to dobře naladilo na práci na zimu. Děkujeme za celou odvedenou práci. Jo, už se těšíme na zimu.